Již několik dní slouží pacientům a návštěvníkům městské nemocnice v Litoměřicích nově zrekonstruovaná plocha vyhrazená pro parkování automobilů. Na její nevyhovující stav upozorňovali pacienti a návštěvníci nemocnice již v minulosti, a to nejen samotné vedení nemocnice, ale i při veřejném diskuzním projednávání problémů města v Domě kultury. Potřeba modernizace plochy se dokonce objevila mezi top 10 problémy města. Předně mi dovolte poděkovat vedení města Litoměřice a samozřejmě i zhotoviteli za úspěšné dokončení této akce. A samozřejmě také patří velký dík všem těm lidem, kteří se na tom podíleli. Prakticky je zachována původní velikost toho parkoviště a původní počet parkovacích míst, kterých je v současné době celkem 118. Došlo k mírnému omezení zhruba asi o 5 parkovacích míst, a to ve prospěch zóny parkování pro handicapované osoby. Handicapovaných osob v současné době je vymezený prostor je do počtu 10 míst. Došlo k modernizaci, respektive k nové instalaci veřejného osvětlení. Byl připraven také a revitalizován nový přechod pro chodce, tak aby byl přizpůsoben právě pro handicapované osoby. A také jsme udělali nový chodník, sestupný chodník z parkoviště k zastávce autobusu. Nová parkovací plocha není zdaleka jediným projektem, který má sloužit ke zlepšení infrastruktury nemocnice. Ta se kromě svých zdrojů snaží využívat i možností různých dotačních titulů. Městská nemocnice v Litoměřicích dostala z ministerstva zdravotnictví potvrzeno, že získá z integrovaného operačního programu částku zhruba 25 milionů korun na rozvoj iktového centra v naší nemocnici. I přes úspěšnost v tomto dotačním programu nemocnice ve svém úsilí nepolevila a ke konci listopadu letošního roku podala další dvě žádosti o dotace, tentokrát na regionální operační program Severozápad. První se týká modernizace centrálních operačních sálů. Tento projekt bude obsahovat jednak stavební část, ta se zabývá s hygieničním nebo zlepšení hygienického provozu sálu, výměnou sterilizací a v neposlední řadě s kvalitněním vzduchotechniky a klimatizace na všech těchto operačních sálech. Druhá část projektu se soustředí na modernizaci zdravotnické techniky. Dojde k výměně operačních světel a stolů, doplnění anestezie, operačních přístrojů a nástrojů a rentgenové techniky. Nová bude i sterilizace nástrojů. Sály budou napojeny na digitální přenos dat v nemocnici. Náklady na realizaci tohoto projektu dosáhnou 55 milionů korun. Druhý projekt se týká modernizace stravovacího provozu. K pacientům by se měla dostat strava teplejší, v hygieničtějších obalech, když tomu tak řeknu, takových těch tabletek, jak znáte. A k tomu teda bude nakoupené jednak celý tento rozvozový systém, mytí nádoby, včetně dvoumyček a zvárných věcí, pak jsou to konvektomaty. Stavebně se to dotkne části právě umytí a rozdělování stravy v kuchyni, sociálních zařízení pro personál a potom celých těch tras rozvozu stravy do nemocnice, to znamená podzemního kolektoru a výtahu do jednotlivých pater v nemocnici, tak aby teda to odpovídalo stávající potřebám a technice současné doby. Předpokládaná výše investice na modernizaci stravovacího provozu je zhruba na úrovni 39 milionů korun. To, zda byla nemocnice i s těmito žádostmi úspěšná, bude jasné během následujících týdnů. První výsledky hodnocení přijatelnosti projektů budou známy počátkem ledna a definitivní rozhodnutí o podpoře projektů z dotačních prostředků Evropské unie bude známo koncem března roku 2014. Pokud budou dotace přiděleny, počítá se s ukončením obou akcí do poloviny roku 2015.